Říct jedno je strašně těžké, abych řekl bych dva, teď Ronaldo a Messi určitě. Tak pro mě je to Maradona asi. To je těžká otázka, tak všichni říkají Pelé, tak asi Pelé. Messi. Všech dob asi pro mě Ronaldo, brazilský ale. Mně se teď hodně líbí Griezmann. Messi. Riquelme. V současné době bych asi řekl Ronaldo, nebo se mi líbí. Ale dřív jsem objevoval Marco van Bastena a Zidana. Všech, já jsem vždycky měl rád Davida Villu z Valencie a to byl taky můj vzor a kučit si jako idol, takže jsem vždycky se mi líbil, takže si volám David Villa. Těžký, ale myslím si, že je Zidana. Nejlepší fotbalista všech dob je pro mě George Best.